Přátelé, asi jsem vám odpověděl před malou chvíli, kde na prvním místě. Neříkám, že nás to trošku těší, že je to pouze vedle. Bělkovice, Lašťany, Háč! Super, ta se nestratí, to šla tady a ta se dala cestu. Gratulace! První místo, no jasně, no ty jsi dala, co jsi takhle pěkně. Gratuluju, ale první místo, uloupí v vedlejší vesnici, to chce kuráž. Že? Aha, takže mladčáci, který minulý týden byli první na svém vás. Tak jsme se to tak vrátili. Aspoň teda hvěrdička to takhle jako říkají. Gratuluju. A jo, pardon. Nazdar. Jdeme na Meloun. Dámy a pánové, první místo mladších žáků Bělkovice, Lašťany, Ačko. Jdeme na kategorie starší. Já si klidně dám 100